Čau, tady opuštěný děti. Zveme tě na naše podzimní turné, které pojedeme po celé České republice. Bude to 15 koncertů, začínáme 11. listopadu v Táboře a končíme 21.12. v Praze v Rokafe. Protože jsme dlouho nehráli jako za Koblíčky, tak vám přivezeme konečně novou desku. A společně si dáme i song Opuštěný děti, na který jsme natočili videoklip, takže mrkni na YouTube, je to pecka. Lístky koupíš právě teď v síti Go Out. Moc se na vás těšíme, kamarádi. Uvidíme se, ahoj. Čau. Ahoj.